Zdravím vás u dalšího videa mé série a vy určitě víte, co to znamená. Teďka jdu pěšky tady k prodejci a ano, koupili jsme nový traktor teda. Podle hlasování to je teda Zetor 161-45. Takže na to se hodně těším. Abych ještě vysvětlil, tak vpravo nahoře ty peníze zaplatili mi samozřejmě za další měsíc práce. Na farmě jsem pracoval přes 20 tisíc, takže to nám přibylo přes noc a ještě jsem teďka zaplatil tady dealerovi za ten traktor, dohodli jsme se za nějakých 65 tisíc. Plus jsem si ještě koupil vlek zde na balíky, myslím si, že se nám bude hodně hodit a abych nemusel jezdit dvakrát sem a zpátky, tak když už tady budu si vyzvedávat tady ten traktor krásný náš novej, tak si to rovnou vezmu na farmu. A horší je, že nemáme čím ty balíky nakládat, takže to ještě budu muset do budoucna vymyslet. Každopádně teďka už sedím v našem novém traktoru. Ano, perfektní, už se těším. Dneska ho rovnou budeme používat. A budeme balíkovat ty pole, které musíme to dělat, taky budeme mít balíkovat a ještě dělat dvě pole louky, to nevím, jestli dneska stihneme úplně, to třeba v budoucích epizodách. No a tady je ten vlek, který jsem si koupil, ještě tady máme ty naše vlastně to brány, nebo to nejsou brány. Na to a teď mi vypadlo úplně, jak se tomu říká, to nevadí. Tady je ten vlek, na to je potřebuje rozhodně jako nějaké opravy, je dost zrezlej i ta podlaha, ale tak pro nás by to zatím mohlo stačit, možná do budoucna nějak opravím. No každopádně se pokusím teda připojit a vezmeme si to na farmu a začneme pracovat. Tak, připojíme. Hadice najdou, jak to, že najdou hadice? Popruhy, to je dobře, že jdou popruhy. Najdou, já mám hadice připojit, no nevadí. Tak si asi musíme takhle dojet, máme maják na traktoru. No, vypadá to dobře. Takže já se jedu na farmu teda a začneme balíkovat, no. Teď z toho traktoru mám radost. I dobrou cenu jsme dostali teda nějakou. Už je trochu rychlejší než ten náš Zetor první. Ne o moc, ale bude se nám hodně hodit. I ten vlek se nám bude hodně hodit, ale nevím, napište mi do komentářů, co bychom koupit za to, aby jsme mohli na ten vlek nakládat ty balíky, až je vytvoříme. Jestli nějaký bobík prostě na to, nějaký malý nakladáč, nebo jestli no, další traktor, nevím, jestli úplně další traktor, na to máme peníze kupovat s čelním nakladačem, jakoby. No, nebo jestli nějaký jenom příslušenství existuje za traktor, co by nám pomohlo zdvihnout ty balíky jenom na tady ten vlek. No, ale nám se to bude hodit tady ten vlek určitě i na další věci, na převoz nějakých palet a tak, takže já jsem rád, že jsem ho koupil. Není to nic extra, když jako pak prodáme, každopádně světla by měly fungovat i na traktoru, takže to jsem rád. Tak a uvidíme se na farmě teda. Tak akorát přijíždím na farmu tady. Ten vlek si tady prozatím někde zaparkuju, to tady teďka takový pěkný, máme tady nový plot a všechno, takže já to zaparkuju někam do rohu, to teďka momentálně nebudeme potřebovat a budu se tady muset přerovnat stroje ve stodole, abych se mohl nějak vytáhnout tady ten balíkovač, což by asi problém, asi si teda vyjedu s kombajnem. Dobrou jsem určitě potřebu postavit další přístřešky pro stroje, už se nám to teď začíná hromadit. Máme toho čím dál víc. Což je ale dobře, protože my to potřebujeme, aby jsme měli s čím hospodařit. No a tady máme ten náš balíkovač. Takže já se pokusím se tady nějak vymanevrovat. Když se mi to povede, zatím to jenom připojím takhle, šup. No. To se nevytočím takhle.
No, dobrý, dobrý, vyjeli jsme, takže to je super a můžeme jít rovnou na pole, musím maják, není potřeba teďka, tady máme tady tu pěknou novou velkou bránu, takže s tím pěkně projedeme, já se teďka pojedu takhle vlevo, protože ten balikovač je vpravo hodně a jedem na to, doufám, tady ten traktor by neměl mít vůbec žádný problém tady s tím balikovačem. A vrhneme se na to, máme tady dvě pole balíků, teda dvě pole řádků takhle udělaných. Připojím si řídel. No a je to, můžeme jezdit. Ten traktor nemá s tím žádný problém. Neměl by mít a ani do kopce. Takže budeme balíkovat, určitě dneska stihneme asi ty dvě pole udělat a uvidíme co dál. Vyložíme balíky, takže už máme první. Bude jich asi docela dost, na to, že to je, jsme dojeli do půlky pole. Jenom. Je to úplně nejjednodušší balikovač, protože musíme vlastně jakoby vedle řádku, spíš ho tak jako kolem přejíždět trochu ten řádek. Nemá to ani jako nejširší to, ten sběrač vepředu, takže to trochu vynechávám, ale to asi spíš tím, že to ještě nebudu moc řídit. Máme čtyři balíky. Jak mi pište, co byste chtěli vidět v dalších epizodách. A já mám takový plán, že ty louky, co posekáme, tak my momentálně nemáme moc využití pro tu trávu. Tak asi uděláme pronajmu si vlastně ten ovíječ těch balíků a budeme dělat siláž, abychom si mohli, myslím si, že bychom si mohli vydělat slušný peníze tím. Tak je potřeba obě pole skultivovat, už vlastně bude konec podzimu i, takže jsme trochu pozadu v tomhle. Tak jo, máme další balík a já zbytek asi udělám timelapse teda a uvidíme se potom. Thank you.
Takže já jsem tady nějak pojezdil, dokončil, kolik máme balíků, 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, tady z toho pole, myslím si, možná by to tak mohlo být nějak plus minus. Co dál, no, budeme pokračovat ještě v něčem, asi ještě seknu tu louku, co máme za barákem vlastně, a použiju k tomu taky tady ten Zetor, protože si myslím, že ta 57.11 sice na tu sekačku se hodí asi jako víc, ale do kopce jí to dává hodně zabrat, no, akorát musím teda sekačku najít, protože nevím, kam jsem si ji zaparkoval. Takže to bude trochu problém asi, ale jinak dobrý. Jinak jsem spokojený, traktor jezdí tady ten perfektně, má hodně síly. Tady budu parkovat takhle ty věci pomalu. Akorát kde máme tu sekačku za tady ten Zetor. A už to začíná, už nemůžu nacházet stroje. Tady ne, takže já se s vámi uvidím potom, až ji najdu. A jo, takže jsem to zjistil, sekačka, to jsem chytře zaparkoval minule tam dozadu. Což tam jako je dobrý parkoviště na ty věci, ale teď jsem na to úplně zapomněl. No a posekáme asi louku teda tady vzadu ještě, to je jediné, co dneska stihneme. Když už jsem tady, tak zčeknu, jak jsou na tom slepice. Právě šťastný, právě dobře. Jestli produkou nějaký vajíčka. A tady ten traktor je trochu overkill samozřejmě na tu sekačku jako jo, ale tak prostě do toho kopce to tom tý 57.11 to dává strašně zabrat. Jo, zase bych to sekal 3 dny, pak do budoucna kupnu si větší sekačku, budu tahat za tím traktorem. No, že na tom jsou slípky, vypadají dobře. Kohouta máme. V pohodě, podívám se, jestli jsou nějaký vajíčka už snešený. Jo. Už jsou naše vejce. Takže to je dobrý. Nic nepotřebuju zatím, když tak pak jim zase nasypeme pšenici. Máme jich hodně, kam to furt běhám. Tak. Zavřu tady. A můžeme jet. Takže to asi posekám ještě tady tu louku teda. Tady takhle projedu, tady jsem si to trochu vyčistil od toho křoví. A můžeme jít na to. Já to nemám připojený, sakra. Potřebuju hřídel. A jdem. Tak ten traktor by to měl právě pálit, no, takže to akorát tady ta luka je ukrutně dlouhá. Než dojedu dolů, než dojedu nahoru, to trvá strašně, takže uvidíme, kolik toho stihneme. Ale nějak se s tím snad poperem. Ale takhle se mi to líbí víc, no, tím Zetorem. Prostě jsem 11 měl trochu problémy, no, jsme jezdili maximálně třeba 15. Nebo tak, tady ten traktor půjde bez problémů, 20 kg za hodinu. To můžeme pálit sem a tam, takže to bude rychlej proces tady s tím a... Asi ten Zetor 57.11 potom využiju na to, na schrabání, dám to nějak tady to do řádku si chytře. A zase to zbalíkujeme. A vyděláme ti nějaký peníze, doufejme, protože potřebujeme hodně peněz. Tak jo, takže z toho asi udělám timelapse, to video třeba bude trochu o timelapsích, ale nějak se nic dělat, takže uvidíme se potom.
Tak já tady dojíždím, ještě to udělám asi jedno kolo nahoru a dolů, dost to trvá tady ta práce teda, protože to polo je strašně dlouhý, máme tady tu velkou louku. To jsem zase jako na jednu stranu rád, že toho budeme mít hodně. Ale dost to trvá, přemýšlím o tom, jestli až potom to budu nějak schrabovat nebo sbírat, tak možná si pozvu nějaký pomocníka na to, aby mě jezdil třeba s tím zetorem a já to předtím budu nějak nahrabovat, aby jsme to rovnou jako zbalíkovali. Jo, protože sami si teďka udělejte obraz, než dojedeme nahoru k farmě, to trvá, jsem rád, že mám tady ten zetor ovšem, protože s tím 5711 by to trvalo neskutečně dlouho, tak já jdu aspoň pořád 19 km za hodinu, i když se teda tady do kopce ten traktor taky trochu jako zapotí. No a jinak děkuju, že se koukáte, napište mi, co bych měl koupit za nakladač, případně na ty balíky, aby se mohly nakládat a co byste chtěli vidět v dalších epizodách. Jo a tak doufám, že se vám to líbí. Zanechte určitě nějaký koment, like. No a uvidíme, jak se to bude dál vyvíjet. Taky uvažuji o tom, jestli mám dát do té série Seasons mod. Možná na zimu, teďka určitě, aby se mohli udělat třeba nějaký vyhrnování a tak. A pak nevím, jestli to zůstaneme, teďka to vlastně dohrajeme do toho, do zimy. No a budeme to pokračovat, no, tak už je 5 hodin teďka bude, takže já to tady asi zabalím. Ještě si pokusím nějak porovnat věci, to trvá strašně dlouho, myslím si, že kdybych vzal ten nahrabovák a takhle jel vlastně a dělal řádek a někdo by jel za mnou rovnou s tím balíkovačem, že bychom si hodně ulehčili práci a hlavně zrychlili celý ten proces. Jo, takže já to teďka to asi i objedu klidně. Tady nám rostou ty stromky, co jsem nasázal minule. Potom ještě uvažuju, co udělat tady s tou plochou. Myslím si, že by tam možná mohlo být nějaký malý poličko brambor, ale to uvidíme ještě do budoucna. A teďka to tady musím začít nějak parkovat. To jsem chtěl tady trochu to porovnat, no, to je pravda, že jsem chtěl udělat. A já jsem to asi nějak smáčknul, že tak jsem to chtěl rozložit. Kombajn každopádně jde do stodoly, ten musí být pod střechou, nebo já ho chci být pod střechou. Když to tady začnu nějak rovnat takhle, co dál tam šouprem. Co dál? Upřímně si vezmu asi tady ten zetor teda. A vytáhnu si ten pluh, ten by mohl přijít někam jinam. I ta sečka bych to tady mohl jakkoliv zaparkovat nějak. Já tu sečku se tady zkusím vymotat. Jsem si tam zaparkoval ten kombajn chytře, ale myslím si, že to zvládnu. Ne, tak já si musím popojet kombajnem dopředu. Abych mohl vyjet. Jak to tady přerovnám. Takže jo, takže já si to tady vytáhnu. Tu sečku bych mohl dát takhle před ten pluh, možná nebo ten, nevím, co s tím tady budu dělat. Takhle já vyjedu. A parkuju si kombajn sem dovnitř. Já nikdy nemůžu vylíst, tak já potřebuji zaparkovat na druhou stranu. To můžu nalipnout opravdu na to, na bok. Tak. Co dál? Šlo by se tam ta lišta, to nevím úplně. Co teď?
No nic, já tady vezmu tady ten zetor, tam se couvnu, dám to, vlastně to začnu skládat před sebe, dám to před ten pluh, tohle, tu sečku, takhle to jsou ty, co jsme tady našli, to odpojím, dám tam ale i to, dám tam ale i tady ten, to, na hnojivo, rozmetadlo. Souvnou, potřebuji. Problém tady s tím prostorem celkem, ale nějak to pořešíme. Vlastně kombajn tam můžu jako teďka docela i zaskládat, protože ho nebudem potřebovat nějakou chvíli. Že to jako i bez problému. Takže tady to odpojím tady. Pak já jsem si myslel, že si tady připojím takhle ten vlek. Ale tam ho, protože je plný pšenice, tak nechci, aby to zůstalo někde venku moc. Tak ho zaparkuju tam do toho, jestli se mi to povede. Takhle se s tím couvuje, nebo jako couvuje, takhle jdu v podstatě popředu, takže to je o dost jednodušší, hlavně ty kola zatáče, takže proto jsem si to zapřáhl takhle popředu. To je moc, musím to srovnat. Jsem moc nepoladil, ještě to trochu vylepším. Tak, perfektní, to se mi líbí. Teď to tam šoupnu. Ten traktor tady mi akorát pálí to naftu, takže já ho tady zaparkuju, tam budu nechat tady ty stroje, hlavně ty traktory v tom a kombajn v garáži, takže to tady nějak zaparkuju takhle, že se tam vjedu a pak si couvnu. A zase tu sekačku budeme v příští epizodě používat, takže to na tom nechám. Že si to zaparkuju sem medle. Tady doufám, že se potom prospustím tím zetorem, ještě zkusím, co by se stalo, tak si zapojím tady tu lištu. To, trochu to tady srovnáme, ještě si myslím, že ten modrý vlek by se skoro vešel i k tady tomu červenému, když bych ho jakoby nadjel ten oj, co tam je. Tak to asi zkusím tam zaparkovat, aby jsme měli tu pšenici prostě ve suchu. No a to bude asi všechno, co tady v té epizodě stihneme. Pak zase musím posekat sekačku ještě naposledy před zimou, tady tu trávu všechno. Možná bych se pokusil i koupit nějaký štěrk nebo něco. A navozit to sem, aby jsme tady měli prostě plochu nějakou trochu zpevněnou, aspoň jako je tady před barákem. Nevím, jestli se nám to tam vyjde, ale tak jako zkusím to, jo, zkusím to, uvidíme. Je to úplně nic randa takhle s tím couvat, ale nějak se pokusíme, a druhou stranu, ne, couvnout. To by se tam mohlo vejít, ale tam takhle jakoby. Teď jsme na něco narazili, takže to tam. No, ale oni nevím, jestli půjdou zavřít, teď jsme úplně na doraz už. Že jo, jsem to takhle nadjel. Zkusím to. Jestli mi půjdu zavřít dveře. No, je to tak, dobrý to je. Akorát bych zvyhnul ten oj. OK. Takže to tady máme.
traktor zaparkuju sem takhle. Bez problému, takže to mám všechno pěkně zaparkovaný, to se mi líbí. Ještě auto, máme tady ten vozík s tímto normálně šoupnu do garáže, tady zavřu. Zavřu tady bránu. A pro dnešek to bude asi všechno, co my stihneme. Chtěl jsem trochu poklidit, no je to potřeba tam udělat nějakou zpevněnou plochu. Ještě bych potřeboval, určitě potřeboval nejenom přitržek pro stroje, ale nějaký prostě, jak bych to řekl, no, nějaký dům nebo nějakou budovu pro opravování strojů a údržbu. Takže to budu muset vyřešit a teďka na to fakt nemáme jako peníze moc, takže to není moc dobrý, no. Dá se nic dělat. Ušil na sebe. Ne, osekačky nechci. Tak jo, zaparkuju si auto a teď to můžeme nechat asi. Všechno je tak, jak má být. Teď ty stroje budu nechat asi venku zatím. Než tak ten balíkovač, akorát jiný, možná pak zaparkuju tam do té boudy vzadu, co máme. No a děkuji, že se koukali, doufám, že se vám dnešní epizoda líbila a uvidíme se příště.